čtvrté místě se 47 body, Novíčín je druhý, má to 54, Prostějov má třeba jeden zápas v Bilburu. Při představování jsme si zaznamenali, kdy na čem zasáhla rozsáhla Marokčana, koukání na zvuku, je s úzkým hráčem a všichni děláme, že devátým hráčem budete být skvělou českým publiku. Kliněvský, 16 Koli Fos, 33 Jason Scott Miller, 55 Dustin Villapy. Pětice domácích hráčů, 7 Kori Girhev, 8 Bobo Hájek, 9 Kavla, 11 Kori Walker, 13 Robert Šarovič. Thank you.
se dopustil své první osobní chyby. Kenneth Walker.
Prostějova s číslem 16, Colin Ford se dopustil své druhé osobní chyby, timeout Prostějov. Thank you.